Poznámka k letošnímu 17. listopadu 2016. Nechci hovořit o krátké paměti, nechci hovořit o Alzheimerech prohánějících se v mozkových závitech demokratické většiny, nechci hovořit o demagogii politických stran, i když je to v současné době zřejmě asi jediná věc, na které se mohou až dojemně sjednotit, nechci hovořit o totálním přehlížení čehokoliv, z čeho pro mě a mé soukmenovce neplyne zisk, ani nechci hovořit o nevyčíslitelném morálním dluhu, který má tento stát vůči celé řadě lidí, trpících v současné době zřejmě podobně jako já, českou formou amerického vietnamského komplexu. Celý život bojovali za něco a proti něčemu, co vlastně ani jedno nemělo smysl. Nechci hovořit ani o komické snaze nevidět něco, co se odehrálo historicky poměrně nedávno, a svého času to mělo svůj obrovský význam, ale je mi divný a současně je mi tak nějak divno i celkově, proč se stále jedním dechem opakuje 17. listopad, svátek na počest událostí v roce 1939 a v roce 1989 a naprosto se zapomíná na rok 1968. Věřte mi, že tenkrát šlo taky o přesdržku. Komouši se už otřepali a zotavili z morální facky dané neohlášeným příchodem vojsk Varšavské smlouvy v čele se Sovětským svazem a nikdy jinak. A už jim zase začaly růst hřebínky. Nedávno byl v bulváru vzpomenut bývalý vysoký funkcionář SSM, Svazu socialistické mládeže, kterýžto svaz byl založen právě v této době a přebral veškeré pravomoce spojené s řízením a organizováním studentských aktivit. Původní vedení bylo spojené s vydáváním studentských časopisů, kterých u nás vycházela celá nepřeberná řada, a hlavně bylo spojené s organizováním dvou studentských stávek, byly to takzvané studentské okupační stávky, kdy studenti vyjádřili svůj nesouhlas se sovětskou okupací. Když tento kdysi papaláš nastoupil do vedoucí funkce SSM a studentský odpor byl zlomený, tak mě, jakožto šéfredaktora studentského časopisu Elixír a jednoho z organizátorů studentského odporu vůči sovětským fašistům, vyhodili z Vysoké školy chemicko-technologické v Praze, čímž jsem ve třetím ročníku přestal mít možnost dostudovat. Ano, slyšíte správně, nesměl jsem dostudovat vysokou školu. Jak jsem byl tenkrát ještě mladý a naivní, tak jsem si říkal: jen počkej, zajíci, klasik to vyjádřil naprosto jasně. Ne, konec ještě není, byť to stokrát znělo z úst vítězových. Konec ještě není. Porážkou skončil jenom jeden zápas denní, leč navěky se slunce nezatmělo. A přešel jsem do ilegality, kde jsem byl sice sledován, ale nakonec se mi podařilo vypařit se do tehdejšího západního Německa. Po svém triumfálním návratu na přelomu 1989 a 1990 jsem zjistil, že jsem bez bytu, bez práce, bez nároku na cokoliv, se záznamem v trestním rejstříku za nezákonné opuštění republiky. Potom jsem zjistil, že musím platit dražší benzín a nesmím používat své vlastní, leč dovežené auto, které jsem musel dát do šrotu. Dále jsem nesměl podnikat ani pracovat jako osoba samostatně výdělečně činná. K tomu jsem dostal zákaz překračovat hranice do Německa, takže jediné, co mi z minulých let zbylo, byl silný dojem, že zápas s bolševiky vůbec neskončil, jen jsme si převlékli trika a řežeme se dál. Hlavně mi přijde divný, jak se všichni zoufale snaží nepřipomínat si události z roku 1968, jestli to není proto, že z roku 1939 už prakticky všichni vymřeli, čili i případní svědkové, ale na rok 68 si ještě hromada lidí pamatuje.